Já mám pro vás pár informací a z toho vyvodím pár závěrů. 30. července publikovala americká vládní agentura CDC zprávu, podle které očkovaní i neočkovaní lidé roznášejí variantu Delta naprosto stejným způsobem. Následně byla publikována zpráva, že proti variantě Delta je přirozená imunita lepší než imunita získaná očkování. A v neposlední řadě 3. září před 2 dny anglická vládní agentura pro imunizaci a očkování zveřejnila studii, první velkou studii u dětí 12 až 15 let a nedoporučila je očkovat. Nedoporučila to. Je to agentura, která je vládní, není to agentura, která je jakýmkoliv způsobem aktivistická, přesto tady máme jednoznačné nedoporučení toho očkování. Vidíme, že i tyto fakty, tato fakta nedonutila naše vládní politiky, aby změnili svůj přístup. Pan Vojtěch buď ignoruje fakta, nebo tomu nerozumí, nebo se stal agentem farmaceutických firem, který tady chce prodávat vakcíny. Buď já ho okamžitě vyzývám, aby odstoupil. Dnes a denně mi volají rodiče, volají mi učitelé a ptají se mě, co dělat. Já se jim snažím pomáhat v rámci svých sil, ale když vidím, že třeba i na škole, kam chodí moje dcera, přišla učitelka, která před celou třídou první den ostrakizovala mladou 16-letou holku, jak to, že není očkovaná a jak si to představuje, tak je to něco naprosto neuvěřitelného. Nikdy jsem nečekal, že se něco takového může stát a věřte mi, já si tam pro ní zítra dojdu. Je to na nás všech, abychom tlačili na naše učitele, na naše ředitele. Když jim šlo o jejich platy, šli stávkovat, tak ať jdou dneska stávkovat za naše děti a za svoje děti. To oni mají tu sílu, oni mohou říct ne, oni se mohou postavit na odpor. My jsme to jako právníci udělali společně se Zdeňkem Koudelkou, jsme členové právě zmiňovaného spolku Právníci pro obyčejné lidi. Dal nás dohromady Dan Landa a jednoznačně jsme řekli, že už nastává čas na uplatnění článku 23 listiny základních práv a svobod a to je odpor proti tomuto režimu, který nám upírá naše práva a svobody. A já vás chci tady ujistit, čím víc a čím tvrději do nás oni půjdou, tím tvrdší bude náš odpor. Od začátku celé téhle komedie jsme proti tomu bojovali. Já jsem už v březnu podal paní Zuzce Majerové Zahradníkové návrh na zrušení stavu pandemické pohotovosti, který kdyby nastal, tak ministerstvo zdravotnictví nemůže udělat nic, nemůže vydat ani jedno z těch opatření. Nikdo ze současných politických stran to nepodepsal. Nikdo. Ani jeden. Pak jim nemůžete věřit, že chtějí nějakou změnu. My tu změnu chceme, my společně s vámi dosáhneme a můžu vám tady slíbit, že my vás nedáme.